Ahoj, jsme rádi, že jste s námi u dalšího videa. My jsme stále v Asii, pokračujeme naší velkou cestu. No a dneska si ukážeme trek kolem Annapurny. Ovšem předtím, než se vydáme na samotné šlapání, tak vám musíme povyprávět naší cestu z Katmandu, která dohromady zabrala okolo 8 hodin. Šíleným autobusem, byli jsme úplně nažraní prachu, plní zážitků a hlavně už trochu přeposlouchání nepálské muziky. Tak my jsme se tím autobusem nechali vysadit ve vesnici, která se jmenuje Beti Sahar a už šlapeme první kilometry. Takhle jak jsme si to vymysleli my ten trek, tak bude mít zhruba 150 km, záleží na tom, jaké uděláme odbočky. No a v podstatě začínáme v 700 metrech nad mořem a měli bychom překonat sedlo, které má 5400, takže uvidíme, jak nám to půjde. Tak děcka, máme za sebou první 2 hodinky šlapání, už se nám pomalu zpívá, přestalo krapat a podívejte se, co se nám ukázalo za výhled. Tak jsme konečně po 10 kilometrech došli a já si dávám jarní závitky a Kubík má chicken curry. Tak dobré ráno, máme 8 hodin, právě vyrážíme a tady za mnou měla být 8000 Manaslů. Tak máme za sebou první větší stoupání do vesnice Bahunanda. Jak se cítíš, Mišu? Výborně, dala bych to znova. Máme za sebou 14 kiláků, zatím to jde docela dobře, akorát nám začalo teď po obědě pršet, tak jsme se šli schovat na čáru. Tak my jsme se nakonec rozhodli, že skončíme už po 16 kilometrech v Jagatu. Máme tady ubytování za 150 rupek na noc, tady ten pokoj pro 2. No a hnedka tady pod náma u řeky je termální bazének s termálním pramenem, dá se tam krásně okoupat, stojí to jenom 100 rupí na osobu jako příspěvek na nějaké místní školství. No a myslím si, že už mám za sebou první 2 pijavice. Je to skvělé v tom, že pijavice se přikousne, vy ji strhnete, ale krvácející rána ne a nepřestat. Bezvadný. Tak už zase dneska ukrajeme první kilometry. Ten začátek je takovým pěkným sevřeným údolím, svítí nám sluníčko, akorát je tady strašně moc vody a občas musíme překročit nějaký ten potok. Kuba to má fajn, protože je vysoký, když to já se svou malou výškou si mačím prdel ve vodě. Takže jsem mokrá a tady je teď velký vodopád, tak vám ho hnedka ukážu. No, musíme říct, že zatím je super, že tady najdeš vodu na každém rohu, takže nemusíš sebou tahat žádné zásoby a stačí si vždycky načepovat a přefiltrovat.
právě dorazili do vesnice, která se jmenuje Darapani a tady mají takový první oficiální velký checkpoint a tu vám zkontrolují povolení, která potřebujete, abyste měli na tento trek. Ty povolení už si musíte zařídit v Katmandu a stojí to dohromady 5000 rupí na osobu. Je to 3000 za permit a 2000 rupek za takovou kartu, která se jmenuje Teams, kterou taky potřebujete. Tak dneska máme za sebou 18 kiláků a zakončili jsme to ve vesnici, která se jmenuje Bagarchab. Je to nějakých 2100 nad mořem. No a zase spíme v lodži. Je takový malý pokojíček a jinak docela pěkné ubytování. No a tady na té lodži každý má ty ceny trochu jinak. Někdo dá menší cenu za pokoj a naopak si zase nechá zaplatit za teplou sprchu nebo Wi-Fi. Někdo naopak dá větší cenu za pokoj a má to v ceně. Jako nás to vycházelo dole nějakých 2000 rupí pro oba s večeří a snídaní a s ubytováním. Tak my sice šlapeme trek kolem Annapurny, kolem 8000, ovšem za mnou ten zasněžený vrchol, tak to je další 8000 jménem Manaslu. Kuba se teďko zrovna vrací z teplé, doufám, z teplé sprchy. Já to víš, to bylo hodně bude takovou jenom píčat, jo. lítal tady půl hodinu, že chce teplou sprchu a nevypadá, že by se mu to podařilo. Ledavější na tomhle výletě ještě nebyla, to se bude zdušoval, že má horkou. No, ale jinak dneska je to za 300 rupí, protože jsme si místo večeře dali oběd. Takže platíme za to, že si nedáváme večeři, ale že jsme si dali oběd, jinak bychom to měli zadarmo. Prostě, to je logika. Máme další den a dneska nás čeká překročení hranic 3000 metrů. Kdy mezi spícháme do Lower nebo Upper Pisang, to se ještě rozhodneme, tak pojďte se podívat s námi. Tak jsme došli na farmu, která se jmenuje Bratang a člověk si to musí udělat hezký to šlapání. Pěkně katíčko, sluníčko, výhledy, co víc si přát. Tak my jsme se dostali do výšky 3200 metrů, čím jsme překonali naše bídné osobáky v tom, kam jsme nejvýše došli. No a pokud nás mapy neklamou, tak tady za mnou je vidět Annapurna 2, která má 7937 metrů. No a jinak je to zatím dneska taková pohoda, protože máme na programu jenom 14 kiláků, ať nevystoupáme moc vysoko a zároveň tady zase není tolik vesnic. A tak máme i čas si na sluníčku uvařit oběd. Musíme říct, že máme skromně nejtěžší batohy tady ze všech, protože taháme stan, spoustu věcí na půl roku, které na ten trek nepotřebujeme. A taky jídlo, které jsme dostali od Honzy Trávy a Miry, čímž děkujeme. Tak to aspoň můžeme teď odlehčit ten batoh konečně. Tak my jsme včera poměrně brzo odpoledne dorazili do vesnice, která se jmenuje Lower Pisang a je ve výšce 3200 metrů. Našli jsme si tam takové pěkné ubytky, které jsme dostali zadarmo, protože jsme si dali večeři i snídani. No a když jsme měli čas, tak jsme si vyšlápli do vesnice Upper Pisang, ta je 3350 a mají tam takový pěkný výhled na Annapurny 2 a 4. No a dneska pokračujeme z toho Lower Pisangu do Manangu a vybrali jsme si jednodušší cestu po Jeep Road, protože chceme trošku pošetřit síly na zítra a na pozítří. A jinak by se dalo jít úbočím kopce a musí se tam více nastoupat, na druhou stranu jsou tam pěknější výhledy. No a teď děláme krátkou pauzu tady v Humde u letiště.
po dnešních 15 kilometrech jsme konečně v Manangu, na hotelu. Podařilo se nám usmlouvat pokoj za 200 rupí na noc. No a jinak, jak to vypadalo od začátku, tak jakoby nudně v lese ta etapa, tak nakonec to bylo plné nádherných výhledů. Viděli jsme Annapurnu 2, 3, 4, už nám chybí jenom ta nejvyšší. Na tu se snad dostaneme zítra nebo pozítří na výhledy a zatím je to moc fajn. Ještě krásný. Tak ahoj, druhý den z Manangu. My tady děláme aklimatizační den. Já odpočívám na pokoji a odpoledne si udělám jenom nějakou procházku kolem jezera Gangapurna Lake nebo tak nějak, protože mě není úplně nejlíp. Jsme ve výšce 3500 metrů a to tělo reaguje různě. A protože se Kuba nudil, tak ten si udělal výšlap na Ice Lake, které je ve výšce 4600 a výš, takže si teď každý dělá takové svoje odpoledne, svůj den. Teď jsem se konečně dokopala k tomu, abych vyšla z postele a zašla si na ten Gangapurna Lake. Ale jak vidíte, tak žádný lake tady není, je to úplně vyschlý. Je tam pár proudů, potoučků a to je všechno, no. Ale tak aspoň jsou to hezké výhledy. Tak po včerejším aklimatizačním a odpočinkovém dní konečně dneska vyrážíme dále. No a po chvilce jsme opustili tu naši hlavní stezku a vydali jsme se směrem na jezero, které se jmenuje Tilicho. No a postupně jsme vystoupali do výšky 4000 metrů a nakonec jsme se ubytovali v hotelu, který se jmenuje Tilicho Peak Hotel. Je to za 300 rupek na noc a je to tady, si myslím, nejlevnější v okolí. Tak my jsme včera od hotelu vyrazili rovnou k jezeru a čekalo nás dohromady 22 km s převýšením asi 1300 výškových. No a první to bylo takové zvlněné, než jsme dorazili po 6 kilometrech do oblasti, která se jmenuje Tilicho Base Camp, tam je taky pár hotelů. No a z té už jsme začali prudce stoupat nahoru k jezeru přes 900 výškových metrů. A z začátku to celkem šlo, ale později jsme se už dostali do sněhu. Cestou dolů jsme potkávali spoustu Nepálců v teplákovkách a teniskách, kteří nám říkali, že nahoru nemáme chodit, že to je velmi kluské, že to určitě nedáme. No samozřejmě jsme to vyšli v pohodě, akorát nás trápil ledový vítr a to, že jsme se dostali do 5000 metrů nad mořem, že jsme byli oba takový zničení, zadýchaní, když se stočila hlava a hlavně potom cestou zpátky už jsme se docela trápili, že to bylo dost dlouhé ten den a došli jsme až někdy o 5:45 do hotelu, kdy už bylo zapadlé slunko, byla kosa, takže se člověk ani nemohl pořádně osprchovat a v podstatě jsme se trápili až do doby, jsme šli spát. Půl deváté, už jsme zase na trase a tam někde za mnou, tam je to sedlo Torung La Pass, které má 5400 metrů, tam bychom se měli dostat zítra a dneska se budeme snažit posunout co nejvýše k tomu sedlu na nějakých 4900, když to bude. Tak došli jsme do Torong Peri do 4,5, dali jsme kafičko. A teď nás ještě čeká vystoupat 400 výškových do 4900 do high campu, kde budeme spát. Mám nahoru. Ty vole, to je darda. Tak jsme to zvládli, máme před 1 hodinou a my jsme v high campu ve výšce 4900 metrů. Máme pokoj pro sebe a zítra vyrazíme do sedla. Tak máme lehce po 8, už zase šlapem a dneska nás čeká nejtěžší výstup do sedla Torong La Pass, které je tam za mnou. Většina lidí ušla v 5, ale my jsme se rozhodli, že si počkáme na sluníčko a radši budeme za tepla, za světla než za tmy. Tak jsme tady, jsme na sedle 5400 metrů nad mořem. Teď už nás čeká seběhnutí 1600 výškových dolů do vesnice, která se jmenuje Muktinach nebo Rani Paua, jsou tam vedle sebe. Tam snad budeme spát, když tam dorazíme.
My jsme dneska kolem 2 dorazili do cíle, už jsme na úbytku. O sprchovaní je 6 hodin večer a je tma. A aby toho nebylo pro dnešek málo, tak nám tady vypadává elektřina. Pát dopisuje deník. A popíjí brandy. Místní jablečná brandy za 1100 rupí, což má asi 220 korun. Zase vypadla elektřina. A jo, je to 3/4 litr, má to 43 V. Nechutná to vůbec dobře, ale alkohol v tom je, tak proč ne? Tak dobré ráno, my jsme tady na místním autobusáku a budeme dneska sjíždět busem do vesnice, která jsme Tatopany, měly by tam být horké prameny. No a tam se potom rozhodneme, co dál, a myslím si, že to se bude divoká jízda, stejně jako když jsme jeli z Katmandu do Besisaru na začátek treku. Tak nakonec ta cesta byla ještě divočejší, než jsme si mysleli. Asi 60 kiláků nám trvalo okolo 5 hodin. No a konečně jsme vystoupili v Tatopany, našli si ubytování za 200 rupí na noc, což je tady docela levné, protože jinak to stojí kolem 600–700. A vyrazili jsme na zdejší termální prameny. Tak už dneska zase šlapem, začátek máme tady po té silnici, po které se jezdí tím autobusem, tak si můžete udělat představu, jak je to rozbité, jak se to sesouvá a proč to v tom autobuse tak hází. No a čeká nás výstup nějakých 1800 výškových do skoro 3000 metrů na vyhlídkový vrchol Pony Hill. Tak jsme to zvládli, udělali jsme 1800 výškový, dorazili do Gorepany a ubytovali se v hotelu Mountain View s krásným výhledem na osvícenou Daulagiri na 8000. A Míšo, jak se ti to líbilo dneska? Nelíbilo. Tolik schodů, to jste ještě nikdy v životě neviděli. A převýšení 1800 na jeden den je docela dost. Já si myslím, že to bylo v pohodě, ne? Tak dobré ráno, my jsme si dneska přistali a vylezli jsme si na vrcholek Pony Hill, který má přes 3200 metrů. No a je odsud krásně vidět na 8000 na Daulagiri, na Annapurnu jedničku. A celkově to s tím východem slunce stojí za to. Teď už máme 9, opouštíme vesnici Gorepany, budeme scházet dolů do údolí, kde snad vezmeme bus do Pokhary. Tak jsme to dokázali, našli jsme autobus a ve 2 hodiny bychom měli odjíždět směrem do Pokhary. Musíme říct, že ta část toho úlery po těch schodech dolů byla nejtěžší asi z celého treku, ten závěr. No a děkujeme, že jste dokoukali video až sem, že jste nás poslouchali a uvidíme se s vámi zase příště.